Peří musí být zralé, dobře vysušené. Však víte, co se stalo manče Hulkovic? 7 duchen měla do výbavy a do všech se dali červy. To proto, že byla netrpělivá. Husy brzo škubala, peří nenechala vyzrát. Ale kmotra, tuhle historku nám povídáte každý rok. A manča už dávno není Hulková. Dala se i bez duchen. A má 2 děti v kolíbce. Má. To tedy má. Ale čím je přikrývá? Peřinky mají chudátka tenké jak prst. Bodej, když většinu peří musela dát pryč. A je to ostuda, Varčo, když děvče nemá výbavu. Já pro Lidku mnoho nastřádat nemohu, ale peřiny bude mít jak císařovna. Plátno jako hedvábí. Ale tetičko, však já s vdáváním nepospíchám. Což o to dobře děláš. Takový, co tu byli na námluvách, to by ani po paty nesahali. Ale až přijde ten pravý, budeš mít všechno, jak se patří. A jaký má být ten pravý, kmotra? Hodně bohatý, ne? Což o to? Peníze k zahození nejsou. Ale hlavní je láska, poctivost, dobré srdce a pracovitý, aby byl. Chcete toho hodně? To já bych slevila. Vdávala bych se třeba hned, kdyby někdo přišel. Koukej, Barčo, už je tady. Hned. Vejdi, syny dobrý. Opatrně otvíra. Pozdrav pámu. Pozdrav pámu, teta. Pozdrav pámu. Dejš to pámu, mládenci. Posaďte se. Opatrně. Ať nám peřina rozházíte. Však jsme si říkali, zdali brzy přijdete. Abyste děvčatům něco pěkného vyřezali. Všem nám měchačky jak vedlačky chybí. A že nám něco povíte, aby čas rychleji uběhl. Lidko, dones něco k zakousnutí. Berte si, hoši. Děkuju pěkně, Lidunko. Ti chutná, Juro. Aby nes tak pěkné ruky. Však mi ji taky podáš, viď? Co by ne? Každého u nás přivítám, Václave. No tak. Povídejte, co je v kraji nového. My jsme se pro samou práci nikam nedostali. Co je nového? V lese za křížkem straší. Bůh s náma a zlý pryč. To jsou věci. Tak povídej, Jakube. Šel tam tudy starý mařánek chvíli po půlnoci z hospody. Však víte, on se rád napije. No a jak došel za křížek? Tam, co už svatá moc nesahá, uviděl strašidlo. Sedělo v trávě. Ale jak ho zblízklo, hop! Skočilo mu na záda a popadlo ho za krk. To byl jistě hejkal. Byl. Držel se mařánka jako klíště. A houkal prý jako sova. Jel mu na zádech jako v sedle až k domovu. Tam starého napadlo pokřižovat se. A tak ho hejkal pustil. Druhý den ale mařánek z lože vstát nemohl. To se nedivím. Však hospodský povídal, co všechno mařánek za večer vypil. Ne hejka, ale kořalka ho držela za krk. Jsou věci mezi nebem a zemí. Nikdy nevíš, co tě potká. Svatá pravda. Já tam šel na druhý den, za pravého poledne. To jsem si myslel, že se nemůže nic stát. Zrovna zvonili, když se přede mnou objevilo tele. Ale takové ve vsi nikdo nemá. Celé černé bylo a oči mělo jako lidské. Já šel k němu. Myslím si, že ho odvedu. A tu se na mě podívalo, že jsem stuhl jako kámen. Než jsem se vzpamatoval, bylo pryč. Škoda.
Mohl jsi mít ve stáji menší prázdnotu. Takový žebrák jako ty, co ani stáj nemá, se mi nebude posmívat. Co to tak horší? Snad se mi tu neporvete. Sedněte, ať nám nevynesete spaní. Já, nechá toho! Já tady nechci žádné rozetře. No, vidíte, kmotra. Jura už je takový. Nic mu není svaté. Ani z božího hněvu strach nemá. Ale až by strašidlo sám potkal. Mně se ještě nestalo, abych se něčeho lekl. Musím se odevživa sám protloukat. A to na strach času není. Když se ničeho nebojíš, došel bys teď za tmy ke hřbitovu a zazvonil ve zvoničce. Co by? Pro pána Boha, mrtví chtějí svůj klid? Ti, co na hřbitově spí, už zvonění neuslyší. A živým se dovedu postavit. No, Juro! Juro! Juro, nechoď tam. Lidunko, vždyť by se mi smáli, že nejsem cháp. Neboj se o mě. To s tou zvoničkou, to jste neměli, hoši. Jura je odvážný, ale... Vždyť jde jen o žert, kmotra. On určitě ani ke hřbitovu nedojde. A my mu zatím připravíme překvapení. Proč si všichni musí jenom z Jury utahovat? To je pravda. Hodnějšího, aby pohledal. Ale že se ničeho nebojí, to taky není dobré. Tak to přece dokázal. Však je to neboj se. Ale kdo ví, co může cestou ze hřbitova potkat? Spíš co na něj Václav s Jakubem chystají. Už jde! Boží trest tě nemine. Půjdeš s námi na onen svět. Teď se ukáže, zda nebo šloky také rána bolí. Au, Juro, nech toho. Ty to byl jen šert. Šert? Jste neboštíci, tak se vraťte do hrobu. Takové hloupé žerty. Teď už bude klid, teta.
Lidunko! Lidunko, ty jsi se mě včera bál? Bála. Trošku. A proč? Snad, že ti na mě trochu záleží. Možná. Snad, že mě máš trochu ráda. Možná. Třeba bys mě i za muže chtěla. Já nejinou, než na tebe pomyšlení nemám. Chtěla bych tě, Juro. Ale moje tetka, s tou bude těžké pořízení. Umím si představit. Jistě pro tebe počítá s nějaký milost pánem. Nevím. Ale že majetku nemáš, to jí nejspíš bude vadit. Pro tebe, Lidunko. Budu pracovat za tři. Statek ti postavím, jaký žádná nemá. Stáje budeš mít plné. Sýpky prostorné. Jen když mě milovat budeš. Vejdi, jsi-li dobrý. Dobrý den, Kmotra. To jsi ty, Juro? Co tak svátečně? Však vy dobře víte, Kmotra. Nemám nikoho, kdo by šel za mě na námluvy. Musel jsem přijít sám. A tak se vás tu slavnostně ptám, zda byste mi dala Lidku za ženu. No, chlapče. Posaď se. Kmotra, nemám statek. Nemám rodinu, ani nevím, kdo byli táta s mámou. Ale ruce mám zdravé a jsem poctivý. Pro Lidku bych skálil vám. A vždyť ona také nemá nikoho jen vás. Až vy nebudete dobře, bych se o ní postaral. Juro, to, že tě u kostela našli a že své rodiče neznáš, to bych ti, hochu, nevyčítal. Bůh tomu tak chtěl. Asi zdravý, silný, pracovitý. Ale co mi vadí? Že vypadám jinak než mládenci ze vsi. Co pak na tom záleží? Jsi takový, jakého tě pán Bůh stvořil. A udělal tě pěkného. Jenže ty nemáš z ničeho strach. To mi vadí. Nikoho se nezalekneš. Před nikým se neskloníš. A kdo se ničeho nebojí, může také ublížit. Lidce bych ani vlásek neskřivil. To vím, že ne. Ale těžko bys pochopil, až se ona začne zkrachovat, jak jí bude. To by k dobrému nebylo. Nauč se bát a potom přijď. Naučit bát? Ale jak? Jdi do světa. Tam se můžeš zbláznit se. Do světa? Jenže to bych Lidku nevídal. Má-li tě ráda, počká na tebe. Já vám pak bránit nebudu. Chceš-li, zavolám ji, ať si spolu pohovoříte. Lidko, pojď sem na chvíli. Už jdu, tetičko. Jen pojď dál, Lidko. Tady Jura přišel o tebe požádat. Já proti němu nic nemám. Jen jednu podmínku si kladu. Však on ti poví. Nechám vás teď chvíli o samotě, abyste se mohli rozloučit, než se Jura do světa vydá. Do světa? Lidunko, musím jít, abych si tě zasloužil. Kmo
Lotra jinak nedá. Jen se ve světě bát naučím a budeš moje. Tenhle šátek ti dávám do zástavy. Nosej na mou památku, dokud se nevrátí. Mám tě ráda, Juro. Třeba do smrti bych na tebe čekala. Ale budu radši, když se nevrátíš dřív, než první sněženky rozkvetou. A mělo jich být 17. Zas 3 zmizely. Co já jen Burnovi povím? Poslední sedlák, který si dal u mě zrnosemlít. Za zloděje mě budou považovat a nikdo už mi věřit nebude. Než to radši si mlýnský kámen na krk uvážu a do náhonu skočím. Já? Počestný vandrovník, co se do světa vydal? Prosím pana otce o nocleh a práci je jaká? Ani tě dál pozvat nemůžu. Sám odcházím. Do boudy v sadu chodím spát. A práci u mě nehledej, já už také nebudu mít co dělat. Mému mlýnu se každý vyhne. A proč, pane otče? Tenhle mlýn je zakletý. Zlé mocnosti tu konají svoje rejdy. V noci se tu dějí věci. Hrůzu by ti vlasy zbělely, kdybych ti jen polovinu pověděl. A nejhorší je, že se pytle s moukou, kroupami a hrachem ztrácejí. Zavřu to tady a půjdu pryč. Jen jděte, pane otče. Ale mě tu nechte. No. Prosím vás o to. Já do světa vyrazil, abych se naučil bát. Třeba u vás strachu nabudu. Takového jsem ještě nepotkal, který by se nebál. Už je tma. Já půjdu. Nechci života pozbít. A ty bys měl jít raději také. Kde pak? Já zde zůstanu. Je tu chléb a voda. Když dovolíte, navečeřím se a pak si na strašáky počkám. Jak myslíš, chlapče? Já přijdu, až se rození. Kéž tě pán Bůh opatruje.
že se opovažuješ mě zastavit! Jsem ten, co se tě nebojí. A ty, ty jsi zloděj, kterému se cizího zachtělo. A s takovým slitováním mít nebudu. Vrať všechno, co jsi nakradl. Pak můžeš jít. Víš, s tím mluvíš? Já jsem pánem vody. Nikdy žádný smrtelník poroučet nebude. Už ani krok ke mně neuděláš. Taková překážka mě nezastaví, zelený panáčku. A teď to rákusí zmizí. Vždyť bys tu mlináři tu se velký nepořádek zanechal. Tak jo. Tak jo. Pust mě, hned mě pust. Pustí. Až povíš, proč si ve mlíně kradl. Aby mi žena koláče napekla a hrachu navařila. A stejně si zase do mlína přijdu, ať tady nebudeš. Tak, no uvidíme. Pust mě, všecko, všecíčko vrátím, co mi ještě zbylo. A jak zaplatíš za mouku a hrách, co jsi snědl? Tady máš. Jsou tam perly. Těch bude na útratu dost. No, to by mohlo stačit. A teď si pospěš pytle vrátit. Za chvíli bude den. Beru za tím, všecko, všecičko vrátím. Dej pánu dobré jítro, mlináři. Dejš to, chlapče. Nečekal jsem, že tě ještě živého uvidím. Pane otče, zelený panáček, co vám tu pytle kradl, se k vám už nevrátí. Tak host mám. A živobytí máte zpátky. No. Kdo by si byl pomyslel, že to dokážeš? Za to, co vám ten hastrmánek snědl, pane otče, dobře zaplatil. Jen se podívejte. Jsou tvoje. Já nemám, či bych tě odměnil a odměnu zasloužíš. A s takovýmhle bohatstvím se můžeš třeba i oženit, máš-li nevěstu. Děkuju vám, pane otče. Nevěstu mám. Pěknou. A věrně na mě čeká. Ale dají mi teprve, až se naučím bát. A to se mi dosud nepovede. Ani tady u vás ne. Když hledáš strach, běž do vsi do kovárny. Tam sám ďábel provádí svoje rejdy. Povídá se, že mu kovář slíbil duši. Kdo ví, co je na tom pravdě. Po setmění se ke kovárně nikdo nepřiblíží. Děkuju vám, pane otče, za dobrou radu. Jdi tedy s pánem Bohem, chlapče. Co ty tady
Tohle je přece naše kovárna. Já myslel, že se tu strachu naučím a zatím se musím smát. Jen počkej, smích tě přejde, až přijde můj pán. Radši mě ho nepust. Tak vy jste dva. Rozumím. Já a můj pán. A s tím nejsou žádné žerty, až mu povím. Až mu povíš, nic nebudeš povídat. Jazyk za zuby schováš. Ne, tak ne. Budu stýkat, jít na policii za... Dobrá. Ale kdyby jsi jen slůvko z úst vypustil, namočím ti hlavu doopravdy. Tak si počkáme na toho tvého pána. Zdá se, že máme hosta. Výborně. Zas jednoduše získám. Dobrý večer, pane. Mohu tě na večeři pozvat? Já už večer. Pak možná trochu zábavy, ha? Tyhle obrázky já neprohlížím. Potom ale, proč jsi přišel? Abych vás z kovárny vyprovodil. Zdá se, že máš odvahu. A proto tě bez trestu propustím. Ale kovárna je naše. Stojí na místě šibeničního vrchu a ten je odjakživa naším majetkem. Možná, že byl, když tady šibenice prolotry stála. Ale teď tady poctiví lidé pracují. A vy, čelátka pekelná, tu nemáte co dělat. Já s tebou bojovat budu, dokud kovárnu neopustíš. Bojovat? Dobrá. Aspoň se trochu pobavíme. Ha? Tak se brán! Takhle budu držet, než přijdou lidé. Za světla si ti pěkně prohlédnou. Pro smích jim budeš. A nemysli, mě ruka neumí. Pust mě, abys mě předváděl jako šaška na půdě. To bych nesnes. Já už se nevrátím. Slibuju. A jak se kováři odplatíš za to, že jsi tu směl pobývat? Dobrá, to bude stačit. Můžeš jít. A tohohle si vem s sebou. Co bychom s ním v kovárně dělali? Dva byli a ty jsi je přemohl.
druhý takový kasník. Ve světě není. A rád jsem pomohl pantátu. Ale co je to platno, bát jsem se nenaučil. A dokud strach nepoznám, nemohu se oženit. Možná, že bych ti mohl poradit. Slyšel jsem, že ve městě je takový dům, do něho se nikdo neodváží. Chodí tam duch a žízní po krvi. Tam se každý bojí. To by snad i tebe hrůza obešla. Děkuju vám, pan táto. Hned se tam vypravím. A jen co se strachu naučím, bude svatba. Počkej! Na svatbu je pár zlaťáků zapotřebí. To má. Ale pan Čapak, já je potřebuju. Když budu kovat jako dřív, peníze se vypornou. A ty si odměnu zasloužíš. Nebýt tebe, byl bych s prací skončil. Tak vám děkuju, pan táto. Co ten ptáček zpívá smutně na větvi, do světa širého, v dáli ztraceného, milého mi odvedli. Neboj se, má nevěsta. Na lavičce pořád smutně sedí, možná jí už nohy do země zarostly. Milého mi odvedli. Si dám líbit takovou večeři. Ať mi ji poslal kdokoliv, děkuji mu na stokrát. Takový nápoj jsem ani o posvícení neochutnal. Snad bych si mohl zdýmnout, než se někdo objeví. Však mám za sebou dlouhou cestu. To je poležení. Ať mi to lože přichystal kdokoliv, děkuju mu na stokrát. Připravit. To bych se musel bránit. Aha, oholit mě chceš. No dobrá, proč ne? Zarostlý jsem až hamba. Tak se na to posadím a dej si záležet. Ale to ti povídám, ne abys mě řízl, to by bylo zle.
No, takhle bych se sám neoholil. Ať jsi kdo jsi, děkuju ti na stokrát. Já děkuju tobě, člověče. Už 100 let zde obcházím. Na trojí poděkování čekám. Býval jsem kdysi u dvora holičem. Svého pána jsem o drahé šperky připravil a za to jsem tu musel po smrti strašit. Vysvobodit mě mohl jen ten, kdo se ode mne oholit nechal a kdo za to díky vzdal. Teď už budu mít konečně v hrobě kryt. To mě těší, že jsem ti pomohl. Ale... Já vím, na odměnu čekáš, však se ti dostane. Tohle je teď tvé. Nejde mi o odměnu, ale já do světa vyrazil, abych se naučil bát. A nezdařilo se. Co si mám počít? Člověku bez bázny nechtějí nevěstu dát. Když jim ukážeš takovéhle bohatství, za to by si mohl 300 koupit. Lepšího ženicha ve světě nenajdou. Jistě ti, děvče, před oltář přivedou. Myslíš, pane? Kéž bys měl pravdu. Půjdu domů a zkusím to. Však se mi police stýská. Jen běž, hochu. Jistě se všechno v dobré obrátí. Do světa širého, v dáli ztraceného, milého mi. Ale co ty zase? Slza. Však on se vrátí. Musíš mít trpělivost. A co jestli na mě ve světě zapomněl? Povídali Anka s Barčou. Co když se v něm toulavá cikánská krev ozvala a kočovat bude po světě třeba až do smrti? A kdo ví, kolik pěkných děvčat potká? Hloupým řečem věříš? Takový není, aby tebe za jinou vyměnil. A že by se po světě toulal. Vždyť tady je doma. Já bych si nenaříkala. Jenže to čekání je tak dlouhé. Dá-li pánbu celý život spolu prožijet. To za nějaký čas trpělivosti stojí, ne? Teď běž pěkně po práci, pak čas rychleji utíká. Straka v chlévě bučí, slepice kdákají, husy kejhají. Nakrm to všechno, pak se i my spolu najíme. Už jdu, tetičko. Fuj! Nehoří to. Kuš. Samé saze. Musím si něco přes hlavu přehodit. Lidušku! Jsme pořád?
Myslím, že se ten hoch tuze polekal. Juro, ty si ani do světa chodit nemusel. Mě, staré bábí, se spolekal. V dalekých krajích jsem byl jednou, ale takhle pěknou a hodnou nevěstu, jako si ty, Kvítečku, nikde nemají. No Juro, Lidko, kde jste? Všichni už čekají. A teď se přiznej, Juro, to se s tetičky vážně tolik polekal. Tetičky, kde pak? Já se lek, že si to ty lidunko. Jsem rád, že to takhle dopadlo. A že jsme k tomu štěstí také přispěli. Nevěsta jako růžička a ženich druhý takový v kraji není. To jistě ne. Jen jedno je mi divné. Takový chasník, co si poradil s vodníkem, s čerty a s duchem a nakonec se poleká ženské. Copak, copak, lota. Ale budou hrát. Komodra, smí, prosím. Takhle spolu budeme hrát celý život, byť lidunka. Celý život, Juro. Naše housličky přece nic neroznají.